Pánové, vážení delegáti Kongresu Občanské demokratické strany. Především mi dovolte poděkovat za možnost vystoupit nejen jako delegát, ale také jako předseda celorepublikové selské organizace. V posledních dvou měsících jsem totiž od našich členů, sedláků, obdržel mnoho dotazů a žádostí o zprostředkování hlasu jejich názorů na vzniklou situaci okolo současné vlády, jejíž hlavní strany, tedy Občanská demokratická strana, je dlouholetým partnerem s Asociací soukromého zemědělství České republiky, především v politické oblasti. Musím tlumočit, že vyhrocená vystoupení některých poslanců, našich poslanců, je jednoznačně vnímáno jako destruktivní krok ohrožující tuto vládu a jen jako pouhá záminka jsou veřejnosti předkládány důvody konsolidačního balíčku. Obzvláště po posílení levice, jejich pozic po krajských volbách a pozic komunistů, je obava našich členů o to, že by někdo byl ochoten zájmu vlastních ambicí ohrozit a nedej bože neústupností svých požadavků zapříčinit již pořadí třetí schození vlastní vlády jako naprosto osudový a tragický krok. Tragický krok, který by vedl k tomu, že i ti nejskalnější naši příznivci by ztratili jakoukoliv motivaci pro podporu někoho, kdo, jak mi řekl jeden náš dlouholetý člen, si o žních sám rozmlátí vlastní kombajn jenom proto, že se mu sklizeň zdá malá a špatná. Úvahu, kterou zakončil slovy, co chcete pak lidem nabízet ve volební kampani, když je třikrát přesvědčíte o tom, že nedokážete udržet sami sobě vlastní vládu. To, co budu říkat dál, berte prosím, vážení delegáti, jako výsledek rozhovorů a rešerši názorů někdy velmi dlouhých telefonických debat, které jsem na toto téma musel absolvovat s našimi členy. Tedy za prvé, tato vláda v čele s předsedou Nečasem má viditelnou snahu pokračovat ve snižování neustálého prorůstání byrokracie do všech oblastí podnikání. A chápeme jednoznačně, že pokud nebude ještě dostatečný časový prostor pro uskutečnění některých radikálních kroků, například pro nás důležitá transformace v rezortu zemědělství, je tato snaha na dlouhé roky zakončena zmarem se všemi fatálními dopady, především na naše privátní farmy, vedle čehož je případné navýšení 1% DPH naprosto za řeč nestojící změna. A to říkáme jako lidé, kteří jsou jaksi od fundamentu zapřísáhlými odpůrci vysokých daní. Za druhé, tato vláda, pokud bude mít zachovaný svůj ústavou vymezený čas, bude a vlastně již nastavuje pravidla pro nové programové období v rámci evropských politik po roce 2014. To je téměř na několik volebních období nástroj, který může velice zásadně vymezit hrací plochu i pro případné příští růžovo-růžové vlády způsobem, jenž bude vyhovovat především našim cílovým volebním skupinám. Za třetí, Petr Nečas je premiér, za kterého se naši členové nestydí a má jejich důvěru jako člověk, který se jako jediný po dlouhé době nebál do důsledku nevyjednávat s vyděrači, kteří se pomocí blokující zemědělské techniky a výhruškami dalších akcí vždy každoročně připomenou se svými nesmyslnými požadavky. A za čtvrté, tato vláda měla a doufáme, že bude ještě dále mít faktickou vůli dořešit církevní restituce. Považujeme za správné právě z důvodu vytváření příznivého vnějšího prostředí s co největším podílem privátního a nestátního majetku. To není podle nás samoučelné. To totiž také může do budoucna velice oslabit různé nebezpečné levicové tendence k posilování role státu, především v oblasti podnikání. Dámy a pánové, dovolte mi, abych se na závěr svého vystoupení pokusil demonstrovat názory našich členů, to je členů Asociace soukromého zemědělství České republiky, českých sedláků, podporovatelů Občanské demokratické strany na současnou krizovou situaci
okolo vlády. Jedou dva sedláci s naloženou úrodou, taženou koněm domů do stodoly. Blíží se, podle mračen, silná bouřka, možná dokonce i kroupy. A oni potřebují svoji úrodu, která sice není nejhojnější ani nejkvalitnější, dostat co nejrychleji pod svoji střechu. Po té cestě je potká konský handlíř s pěkným mladým koněm a za velmi výhodných podmínek jim ho hned také vnucuje. Ten první ho odmítne a dál pospíchá do bezpečí stodoly. Ten druhý, možná posílen i nezájmem svého souseda, že ten hlupák to nevyměnil a on udělá výhodný obchod, si s handlířem plácne a začnou koně hned na cestě přepřahat. Přepřahání i obchod jej však zdrží a on i s celou svojí úrodou nejenže zmokne, ale ještě mu ji potlučou kroupy. On nakonec nemá nic, s čím by mohl do příštích dní přečkat. Jeho práce, kterou doposavat udělal, přišla během pár okamžiků v totální zmar. Dámy a pánové, vážení delegáti Kongresu Občanské demokratické strany, přeji vám, přeji nám, abychom při dnešním důležitém rokování a především při zítřejších volbách mysleli jako ten moudrý, nebo chceme-li, chytrý sedlák. Dámy a pánové, děkuji za pozornost. Já děkuji panu Stehlíkovi a poprosím pana Tesaře.